No, já vlastně dneska nebudu povídat o nějakých významných archeologických objevech, ale spíš o tom, jak se archeologie vyrovnává s technologickými změnami, ale hlavně, jak se vyrovnává se zájmem veřejnosti, který někdy je dobrý, někdy je špatný, a vlastně o tom detektoru kovů jako nástroji budu hovořit jako o dobrém sluhovi a špatném pánu, ale respektive není to o tom přístroji samotném, ale spíš o tom ovládání. Já si dovolím jenom takový stručný úvod, který je někdy docela opomíněný, nebo je dobré si ho představit, že detektor kovů není něco, co sem spadlo z čistého nebe. Je to nástroj, je to přístroj, který byl vyvinut už v 19. století a už na prahu 30. let byl použit i pro archeologické výzkumy. Zajímavé je, že v tom archeologickém výzkumu v roce 1919 se podílel Benito Mussolini jako asistent archeologa, který hledal lodě císaře Caligoli na dně jezera Nemi. Ten hlavní zlom, který vlastně pro to používání detektorů kovů přichází v roce 1941, kdy polský inženýr upravil ten původní, nebo ty detektory do podoby toho přenosného zařízení, a vlastně poprvé se ty masově detektory kovů použily ty tak, jak je známe dneska, prostě velmi podobné konstrukce, tak se objevily u El Alameinu. Zajímavé je, že Stanislav Kosacký si ten svůj vynález nikdy nepatentoval. On ho daroval jako vynález britské armádě a tam vlastně začíná ten příběh detektorů kovů a archeologie, protože především američtí vojáci, kteří byli poté v Evropě usazeni, a začíná to samozřejmě na britských ostrovech, tak se ve svém volném čase nudili a zjistili, že ta krajina, které se pohybují, skýtá spoustu zajímavých věcí a je možné si tímto způsobem docela efektivně krátit čas. To samozřejmě zaregistrovali i výrobci těch detektorů nebo potenciální výrobci, a od 60. let začíná ta sériová výroba pro veřejnost mimo armádní prostředí. A vlastně od téhle doby se začíná evropská archeologie, ale nejenom evropská, posléze celosvětově, trápit s tím, jak se vyrovnat s velkým zájmem lidí, amatérů, o archeologické nálezy a jak se vyrovnat s tím, že ty nálezy někdy nekontrolovatelně mizí a že se dostávají na černý trh, že jsou archeologické lokality vykrádány a podobně. Nás tenhle problém trápí vlastně až od 90. let, protože u nás detektory kovů byly chápány jako vojenské zařízení a tím pádem ta jejich dostupnost byla silně omezena. Ano, proběhly nějaké průzkumy detektory kovů už v 70. a 80. letech, ale skutečně ten masový nástup u nás přichází od 90. let. Takže zatímco archeologové v západní Evropě se učili, jak ten problém vyřešit už nějakým 30-letým náskokem, tak my ten náskok jsme velmi těžce doháněli a vyrovnávali jsme se s tím problémem. Ale podstatné je říct, že ani archeologové v západní Evropě ten problém vyřešit nedokázali. Podíváme se na to, co v Čechách, s čím se setkáváme. Takže několik základních čísel. V Čechách je prodáno podle odhadů prodejců něco kolem 30 tisíc detektorů kovů. Těch 30 tisíc, někde se uvádí 40 a podobně, z toho plyne, podle užívání a podle odhadů, které známe, že více než 100 tisíc archeologických nálezů ročně je získáváno nelegální cestou. A většina z nich končí v soukromých sbírkách a jistý podíl se stává i předmětem nelegálního obchodu. Máme odhadem něco mezi 10 až 20 tisíci lidmi, kteří se tím detektoringem ve volném čase zabývají. Neexistují žádné přesné statistiky. Za porušení zákona, a vlastně všichni tyto uživatelé, to se dovíte právě tam, kde bude ta odpověď na tu otázku soutěžní, tak za to porušení zákona je udělováno méně než, nebo je stíháno méně než 10 případů ročně.
což je naprostá disproporce k tomu, jak moc je ten zákon porušován a jak moc velký, jak velký kus archeologického dědictví nám mizí. Co je na tom zvláštní na celé téhle věci? Detektoring není vnímán jako nějaká činnost, která je zcela negativní, problémová. Naopak, společnost je obecně k detektoringu velmi tolerantní a jako doklad té tolerance tady uvádím příběh, který vyšel ve Čtyřlístku a který přesně ukazuje, jak by to nemělo vypadat. Já díky tomu, bylo to, myslím, že v roce 2016, kdy ten Čtyřlístek vyšel, tak tehdy jsem ve svých 40 letech poprvé napsal dopis Můj milý Čtyřlístku. A tady ten příběh je prostě ukázkový. Prostě myšpulín se strojí detektor, tak půjdeme něco hledat. Vyrazíme na pole, tam se to nepodaří. Vyrazili do lesa, ale pak je napadlo, no kde budeme hledat? Na hradě. Na hradě je to ideální, tam se vždycky něco najde. A ten příběh končí tak, že najdou samozřejmě poklad a vrátí se domů, ale doma je napadne, že tedy ten poklad by měli předat do muzea a že dostanou nakonec ještě odměnu. Všechno špatně, já nebudu teď říkat proč, to se konec konců dovíte, až budu mluvit o těch legislativních aspektech. Ale vlastně nikomu to nevadilo a nikomu nepřipadalo divné, že takový příběh se objeví v časopise pro děti. Tak, tady máme tu současnou scénu, jak to vypadá. Existuje cirka 1500 aktivních dobrovolných spolupracovníků, takzvaných oprávněných organizací, to jsou ti, kteří mají právo provádět archeologické výzkumy. A v terénu se pohybuje na 300 archeologů. Ta disproporce se vám zdá teďka poměrně velká, ale pojďme se k tomu podívat, toto jsou ty další hledači, ta další armáda, s kterou my se potýkáme a s kterou neumíme tak úplně dobře popsat. Je to proto, že ten detektoring je ve své podstatě nikoli, jak jsem říkal, technologickou záležitostí, ale je to společenský fenomén, který má poměrně komplikovaný rozměr, ta struktura těch hledačů je složitá, jejich zájmy jsou odlišné. A tady si to můžeme představit, jak to od té světlé strany přichází na tu temnou stranu síly. A na jedné straně tady máme opravdu lidi, kteří do toho vstupují s tím nadšením, lidi, kteří jsou velmi nadšeni historií a mají zájem, když už nic jiného, tak pomáhat historikům, archeologům. Ta většina, která se pohybuje v té šedé zóně, tak jsou to lidé, kteří prostě si chtějí vyčistit hlavu, chtějí nějakým atraktivním způsobem trávit svůj volný čas a vlastně moc dobře často nechápou, co činí a jak velký škod se mohou dopustit. A pak tady máme skutečně tu temnou stránku a s tou se taky potýkáme a to je vlastně skupina lidí, kteří to skutečně dělají pro vlastní obohacení, kteří zcela cíleně vykrádají archeologické lokality, kteří přesně vědí, co mají dělat a proč a kde to prodat. Ale těch je patrně v tom velkém, té velké skupině relativně malá část, ale samozřejmě výrazně škodí. Takže pokud jsme mluvili o lesku, nebo v tom názvu byl lesk a bída, tak tady vidíte, že ty hranice jsou velmi neostré a je velmi těžké identifikovat, kdo stojí na té, úplně na té, my jdeme na té lesklé straně a na té temné, ale ta nejširší skupina pro nás zůstává velmi obtížně uchopitelná, pochopitelná a i komunikačně je to velmi složité. Já se nejdřív budu soustředit na tu lesklou stranu věci, a začnu vlastně v 19. století, začnu v době, kdy se archeologie etablovala, v době, kdy se vytvářely například sbírky Národního muzea a sbírku Národního muzea vytvářela především skupina nadšených amatérů. Ten amatérský vklad do archeologie byl vždycky velmi silný, archeologie prostě je oborem, který je atraktivní a většinu nálezů, které dneska můžete vidět v Národním muzeu, těch archeologických nálezů, tak shromáždili v regionech lékaři, velcí sedláci, správci cukrovarů a lidé podobného ražení, kteří do toho investovali svůj čas, často i svoje prostředky. Ten zájem, aby se veřejnost podílela na archeologii, je dokonce zmotněn v jedné z evropských úmluv, jedné z těch, kterou Česká republika dodnes nepřijala,
A ta vlastně i říká, že ten zájem o to kulturní dědictví je při, samozřejmě při respektování práva a zákonů právem všech občanů a vlastně je velmi důležité zapojovat ty lidi, kteří mají zájem, tu veřejnost, která má o to zájem, do procesu definování toho, co je kulturní dědictví, toho, co vlastně tu veřejnost zajímá, tak aby v tom procesu byli zaangažováni. Takže ta hranice, kdybychom si ji hezky vymezili, toto je záležitost profesionálu a to se vlastně v archeologii dělo od, řekněme, 50. až do 80. let se vlastně ta profesionální archeologie té amatérské velmi vzdalovala a tam se nakreslila ta velmi příkrá hranice. A není to záležitost jenom komunistických zemí, to samé se dělo i na západě velmi, velmi intenzivně a 90. léta vlastně přicházejí s obratem, kdy si říkají, je potřeba se vlastně té veřejnosti věnovat, není možné je od toho poznávacího procesu odstřihnout. Takže existují různé způsoby, jak vlastně se podílet na té amatérské bázi na ochraně a péči o archeologické dědictví, jak na té evropské úrovni, ale rád bych vám ukázal i příklady, kam vlastně třeba se archeologie ani pořádně dostat nemůže, jako jsou třeba důlní díla v podzemí Kutné hory, kam se dostanou pouze specializovaní lidé se znalostí hornictví, se všemi zkouškami a se všemi povoleními. A archeolog je v tomhle prostředí skutečně jenom hostem, ačkoliv jsou tam velmi zajímavé archeologické nálezy a ten přínos je velmi podstatný. Bohužel může to mít i podobu tohoto druhu, kdy máme, řekněme, lidi, kteří jsou přesvědčeni o nálezech na základě svých nápadů, nikoliv na základě toho vědeckého poznání, takže to může nabývat tu bizarní podobu, kdy se můžeme domlouvat nad tím, že před 70 miliony let tady žádný člověk nebyl, ale když jsem se s tímto konkrétním nálezcem bavil, tak říkal, to je váš názor, ta evoluce. Takže i to se může stát. Samozřejmě já jsem mluvil o té pozitivní stránce a těch, řekněme, 1500 lidí, kteří na různé bázi spolupracují. Já jsem si tady dovolil dvě ukázky vlastně cílených průzkumů na archeologických lokalitách, kde vlastně je i vidět, kolik ti spolupracovníci odpracovali hodin na poznání jedné lokality. Tady v případě té Libice nad Cidlinou se ukázalo, že je to výjimečně nevykradená lokalita, i když na počátku všichni byli přesvědčeni, že tomu tak nebude. A vlastně tenhle výzkum výrazně pozměnil pohled na to místo a umožnil doplnit výzkumy, které tam probíhaly více než 20 let. A vlastně tu lokalitu zasadit do nějakého celkového rámce, poznat, jak se vyvíjela ta lokalita jako celek, kde jsou různé významné části toho místa. Ty krásné nálezy, které tady prezentuju, vypovídají o dálkových kontaktech, mnohem více a agresivněji byla napadena tím divokým detektoringem například keltská opida, kde ta situace je velmi různá a my vlastně i díky těmhle průzkumům jsme schopni poznat, kde už došlo k tomu, čemu říkáme velmi neradi, odkovení té lokality. To znamená, že vlastně ta kovová složka už je natolik vyrabovaná, že ty drobné nálezy už jsou pryč a naopak přichází se i na to, kde stále má smysl ty archeologické výzkumy provádět a kde se dá mnoho zachránit. I když řada těch lokalit byla intenzivně vyrabovaná a zničená, pořád tady zůstává spousta míst, která stojí za to chránit, takže ten boj, i když trvá více než 30 let, tak stále stojí za toho bojovat, ale on to není boj, on by to spíš měl být dialog, když na začátku právě archeologové k tomu přistupovali právě tím bojovným způsobem. Tady máme jiný příklad, který vlastně už ukazuje, to jsem si vypůjčil od kolegy Baláže Komorovciho z archeologického ústavu v Brně, kde můžete vidět, že vlastně spolupráce na širším území může vlastně naprosto úžasným způsobem doplňovat to archeologické poznání, to, co bychom běžně z běžných archeologických výzkumů, z těch, které jsou vyvolány stavbami a kde v podstatě ti archeologové si nemohou ani vybírat příliš to místo toho výzkumu, tak tady nám to naprosto úžasným způsobem doplňuje ten obrázek, v tomto případě
o osídlení v době římské a o intenzitě zájmu i římského impéria překračovat jeho hranice a vyhledávat další nové zdroje. Takže i v tomto mohou právě ti spolupracovníci, kteří vlastně respektují pravidla, kteří jsou tedy tím způsobem řízeni těmi archeology, tak mohou přinést spoustu cenných poznatků na základě ohromného množství drobných nálezů. Co vlastně znamená ten... Teď se dostáváme k té temné straně. Co vlastně znamená zneužívání těch detektorů kovů a jaká ztráta tady vzniká? Já už jsem o tom vlastně mluvil, že je to ztráta ohromného množství těch archeologických artefaktů. Ty artefakty se jednak ztrácí, jednak prostě mizí v těch soukromých sbírkách, jednak jsou i často poškozovány. Jsou poškozovány třeba díky neodborné konzervaci. Pokud se podíváte na některé portály, které například doporučují, jak konzervovat ty nalezené nálezy, tak naši konzervátoři se z toho chytají za hlavu od potápění do Coca-Coly přes kyselinu citronovou až po brusku a natírání černou barvou. A je tam celá řada neodborných postupů, které zásadním způsobem vlastně ničí nejenom ty nálezy samotné, ale i jejich vypovídací schopnost. Často třeba při tom neodborném ošetření zmizí třeba organické složky, které zůstávají díky korozi stále na těch artefaktech přítomné. Dochází poškození i struktury těch předmětů, pokud třeba dojde k nějakému zahřátí výraznému a podobně. Prostě ty informace nám mizí. A co nás trápí nejvíce, je ztráta nálezových okolností. Protože pokud najdeme ty předměty v podobě, jako vidíte třeba tady, to znamená, najdeme velký pytel nálezu nebo několik beden nálezů, u nich nevíme, odkud pocházejí, tak ty nálezy pro nás mají hodnotu dekorativních předmětů a mají hodnotu kovu, protože to, co je podstatné na tom archeologickém nálezu, je příběh, který ten nález vypovídá. Většina archeologických nálezů, ty, které jsou získávány detektory kovu, jsou drobné předměty, které se v té hmotné kultuře opakují. To znamená, že máme stovky sekerek, máme tisíce hřiven, máme tisíce srpů kovových, které se najdou, tak jak to vidíte třeba tady na té podlaze. Ale to, co je podstatné, je vidět, kde se našly, v jakých okolnostech se našly a vlastně díky tomu potom můžeme kreslit třeba tu mapu toho římského osídlení, germánského osídlení na Jižní Moravě, nebo si můžeme lépe představit, jak vypadalo uspořádání jednoho raně středověkého, řekl bych, že poměrně významného raně středověkého hradiště. Ten nelegální detektoring ale generuje další problémy. Vytváří černý trh s archeologickými nálezy. Kdybych se vás dneska zeptal tady, co je jedním z hlavních zdrojů, finančních zdrojů teroristů na světě, tak na druhém místě vedle prodeje drog a prodeje zbraní, tak je obchod se starožitnostmi. A velkou část toho tvoří archeologické nálezy. Nás se to zatím dotýká jenom okrajově, ale je to v tom žebříčku poměrně vysoko. Týká se to samozřejmě z větší části těch zemí, kde probíhají válečné konflikty, kde vlastně jsou zároveň masově rabovány archeologické lokality a tyto předměty putují už i před Českou republiku, i když pořád my nejsme tou zemí cílovou, protože tady je přece jenom o něco nižší kupní síla. Mluvil jsem o vytváření těch soukromých a zdůrazněně pseudozbírek, protože pokud dneska provádí sbírkovou činnost nějaké muzeum, tak ty nálezy eviduje. Eviduje k ním právě i ty informace o tom, odkud ty nálezy pocházejí, uchovává je ve správných podmínkách. A jak už jsem říkal, uplynulo tady 30 let od doby, kdy se objevily první detektory. A dneska už dochází k tomu, že ty sbírky se začínají stávat předmětem třeba dědických řízení. Osobní zkušenost mám s tím, že se sbírka stala předmětem rozvodového řízení. A tam vlastně už ty artefakty jsou zbaveny všeho a někdy končí v popelnici, někdy končí u exekutora, jako v tom případě toho rozvodového řízení, ale už jsou to prostě artefakty bez nějakého zvláštního
významu pro nás. Ještě se k tomu dostaneme. No a posledním, nebo jedním z těch důležitých prvků, nebo problémových momentů je padělání archeologických nálezů. S padělky se setkáváme stále častěji. Ve sbírkách nebo v souborech, které jsou zachyceny celníky, už běžně tvoří nějakých 10% a to číslo stále narůstá. Takže padělky, ještě se padělkům budu tady věnovat na nějakých konkrétních příkladech, tak víme o padělatelských dílnách, například mince, které se objevují na Balkáně a jsou na tom numizmatickém trhu, jsou podle odhadů srbských a dalších archeologů, srbských, bulharských, rumunských archeologů, tak jsou minimálně z 1/3 padělané. Uvidíte proč za chvíli. Takže i to padělání je poměrně významnou součástí toho negativního obrazu, který může ale zasáhnout i do toho archeologického poznání, protože může deformovat ty naše informace a řekneme si, proč se to stává. Jak vystupují archeologové v dnešní době, ale ono je to taky průřez časem, kdy ty přístupy se trochu mění, jak se archeologové vyrovnávají s těmi detektorářskými nálezy. Na začátku 90. let a vlastně celá 90. léta platilo, že detektoráři se nebavíme a ideálně detektoráře vůbec nepustíme do muzea a detektor si nepustíme do muzea. Je to takový čertův nástroj, takže i některá muzea se ze začátku bála vybavovat detektory, ačkoliv při těch výzkumech je to velmi užitečný nástroj. Další to vlastně vzniklo z takové té paniky, jak nám mizí ty nálezy. Tak vlastně řada archeologů byla ochotná jít do soukromých sbírek a dokumentovat je. Já jsem si tu metodu nazval pracovně chyť a pusť. To znamená, že archeolog si nálezy zdokumentoval, ideálně tomu držiteli soukromé sbírky řekl, co to je za nálezy. A ve chvíli, kdy to vypublikoval, ty nálezy, tak ty nálezy výrazně stouply na hodnotě. Protože jim dal certifikát pravosti ten archeolog. Takže to není úplně šťastná cesta, zvlášť když nemůže se k tomu třeba nálezu opakovaně vrátit, aby odhalil padělek. Další metoda, další přístup, prostě přímo slušné archeologi, kteří ty archeologi detektoráři, kteří ty nálezy nosí, ale v podstatě dá se s tím příliš nezabývat, když nosí, tak nosí, my si je převezmeme. A potom vlastně cesta, která se zdá být takovou tou nejprogresivnější, mít stálou skupinu spolupracovníků, tak jak jsem to ukazoval na těch dobrých příkladech. A každý z těchto těch přístupů znamená nějakou míru z těch rizik, které jsem tady popsal. A každý z těchto přístupů se je snaží, kdybych to vzal od začátku do konce, je trochu eliminovat. Ten problém nikdy nevyřešíme úplně, to už je vlastně jistota. Tak, teď se podíváme na některé soukromé sbírky. Co to je soukromá sbírka, to už je ikonický nález z roku 2007, kdy hasiči objevili v jednom vyhořelém pražském bytě spoustu bronzových artefaktů, bylo jim to divné, takže nakonec přivolali policii, nebo policie tam stejně byla přítomna, a bylo tam zajištěno na 1900 bronzových a na 1400 železných předmětů archeologických nálezů, nejen z Čech, ale patrně z celé středovýchodní Evropy, možná i z Balkánu. Byla tam řada unikátů, které známe třeba v jednom nebo dvou kusech. A samozřejmě bez jakékoliv informace, odkud pochází, takže my ani nevíme, zda ty nálezy pocházejí z Čech, z Moravy, ze Slovenska, nebo třeba z Rumunska nebo Bulharska. Zajímavé je, že to je součástí toho, co tam zajistili, byl i kontakt na většinu pražských starožitníků, takže bylo jasné, kam ty předměty měly směřovat. A tedy tušíme, že to byla sbírka více spíš obchodníka, překupníka s archeologickými nálezy, nikoli běžného detektoráře. Může to mít i tuto podobu. Tady máme člověka, který se tím vysloveně chlubí, ačkoliv obdržel řadu pokut. A nejsou to jenom nálezy domácí. Vznikají i sbírky předměty, které byly přivezeny ze severní Afriky, z Blízkého východu. Pokud jste někdo byl někdy v Egyptě, v Maroku, určitě jste se setkali s tím, že vám někdo na souku něco takového nabízel. Věřte tomu, že z největší pravděpodobností si přivezete nějaký úžasný padělek. A budete mít velké štěstí, pokud to z té země vyvezete, protože Egypt je třeba na to velmi citlivý.
A když tahle věc byla vypublikována v novinách, tak hned druhý den kontaktoval archeologický ústav egyptský velvyslanec a chtěl znát podrobnosti a samozřejmě jméno toho člověka. Takže ten člověk už se asi patrně do Egypta nepodívá, pokud podívá, tak náhodně dlouho. Samozřejmě sbírky jsou krásná věc, když je budujete. Ve chvíli, kdy potřebujete peníze, je to trochu horší a právě ten pán, co byl na tom předchozím obrázku, tak začal nabízet například tuhle nádobu za nějakých 1,5 tisíce dolarů. Byl zachycen překvapivě ne tady, ale ten údaj byl zachycen v Holandsku při celoevropské akci Pandora, kterou pořádá pravidelně policie na té evropské úrovni. Bylo to předáno do Čech, tato informace. Nabízející obdržel od Ministerstva kultury nikoliv nabídku, ale pokutu ve výši 50 tisíc korun. A nádobu předal minister zahraničí při nejbližší návštěvě Egypta, takže ta nádoba už je zpátky. Ale samozřejmě velkou část té sbírky se podařilo prodat, takže teď je to na různých místech po České republice, policie s tím intenzivně pracuje. Takže tady vidíte, že sbírka těch antických věcí ještě bude předmětem nějakého hledání a patrně i nějaké soudní řízení a podobně. Dobrá investice. Už jsem tady to zmiňoval. Toto je článek z deníku E15 z roku 2019, kde to je text z toho článku, to znamená, tady vlastně se upozorňuje na možnost investice, uložení peněz, protože se tady objevuje se tady takové, řekl bych, pravěké nebo protohistorické bitcoiny, protože těch bitcoinů, v tomto případě klasických mincí, je omezené množství v té zemi, ale pořád je jich docela dost. To znamená, že se vyplatí čekat, až někdo něco najde, prodá a ty jednotlivé mince stále rostou, jejich nominální hodnota stále roste na své hodnotě a těch 10% ročně, to řekněme, že nějaká obecná informace, může to být i výrazně víc. Každopádně jenom prodej té mince představuje nějakou stíhatelnou záležitost, ale stále se to prostě u nás děje a vlastně ani deník E15 to nepovažoval za nějak problematický článek. Do dneška visí na internetu, já jsem si ten obrázek stahoval až dneska. Na té adrese ho pořád najdete. Doporučení, nedělejte to, protože existuje právě v této oblasti spoustu padělků. Na Slovensku fungovala poměrně velká padělatelská dílna a padělali tak dobře, že řadu těch jejich výrobků si zakoupilo i Slovenské národní muzeum. Poté, co se to provalilo, tak na Slovensku byl upraven trestní zákoník a na Slovensku je trestné nejenom to vyhledávání detektivních kovů, ale padělání archeologických nálezů je samostatným trestným činem se sazbou až do 10 let. Faktem je, že na Slovensku je stíháno přibližně stejný počet případů jako v Čechách a přibližně se stejnými výsledky, na to se ještě podíváme. Takže když ten zákon je drakonický, tak je v podstatě neúčinný. A tady je ten pohled do toho zahraničí, o tom už jsem mluvil, tohle je jeden z příkladů, ale vlastně už existují specializované programy, softwary, které vyhledávají podle typických znaků tyhle archeologické vyrabované lokality, kterých je dneska plný Blízký východ, díky tomu neklidnému stavu. Na podstatě co kráter, to rabovací jáma. Faktem je, že tam se kradly věci i přímo z muzeí a dostávaly se velmi rychle přes Evropu do Ameriky, ale především do Jižní Ameriky, kde leží ve skladech a čeká se, až nabyde ona investice své hodnoty, aby mohla být prodána dál. Ideálně, aby se na to zapomnělo, že to někde leželo v nějakém muzeu. A to se děje v podstatě už dneska vysloveně v rukách organizovaného zločinu na té nejvyšší úrovni. To jsou ti, kteří skutečně financují terorismus. Existují diplomové práce, které počítají, kolik islámský stát na základě prodeje starožitností byl schopný získat peněz. A tady už se pohybujeme v řádech desítek až stovek milionů dolarů. My do toho zasahujeme skutečně okrajově, ale třeba ty investiční mince, které jsem vám tady ukazoval, to je přesně ten případ, kde se napojujeme už i na tu problematickou část spojenou s tím organizovaným zločinem. Padělky. Padělky
zvláštní padělek, je to případ z roku 2018, doufám, že to pamatuju správně, kde se objevil raně středověký meč, který byl údajně nalezen v řečišti Labe, tady kousek za Ústím, kdy byla hladina Labe nízko, a byl do archeologického ústavu poskytnut, respektive jeden z badatelů si ho tam přinesl v tom stylu chyť a pusť, nebyl puštěn hned a byla nabídka, tedy archeologický ústav neodkupuje žádné archeologické nálezy, nejenom protože na to nemá prostředky, ale protože sbírky nevytváří a je to i proti všem etickým pravidlům takovéhle nálezy kupovat. Nicméně ten meč byl trochu podezřelý, podařilo se ho zadržet asi na týden a během toho týdne bylo potřeba získat celou skupinu specialistů. Od metalurga přes specialistů na výrobu mečů, specialistů, který se věnuje vlastně bádání nad středověkými meči, a díky průzkumu poměrně komplexnímu se podařilo prokázat, že to je padělek. A díky konzultacím kolegů ze Švédska se ukázalo, že je to jev, kterým se Skandinávie setkává už řadu let a že v řadě soukromých sbírek jsou tyhle padělané meče. A je to prostě běžná záležitost a u nás to v podstatě byl jakýsi průzkum trhu. Jestli by se to asi dalo dělat, ten meč byl mimořádně kvalitní, vypadal nádherně na první pohled, ale po tom průzkumu jsme ho a po informaci policie, aby věděla, že taková věc tady putuje na trhu, tak jsme ho zase vrátili zpátky tomu, kdo nám ho nabízel. A vyšel tento článek. Někdy to nemusí být padělky, ale vlastně to zjitření archeologické obce těmi detektorovými nálezy může mít někdy i trošku tragikomickou podobu, jako byl nález muzea v Teplicích, je to příběh z roku 2018, kdy se ten denár objevil na internetové aukci, byl zachycen policií, ten dotyčný vykládal, kde denár našel, nakonec ho rád předal, protože mu hrozil poměrně vysoký trest. S velkou pompou to bylo prezentováno, trvalo to asi 3 týdny, než vyšel tento článek. Byla to normální běžná prodejná replika, ten nálezce prodal, chtěl tu repliku prodat, když předtím vymazal kunc, který výrobce replik na ní běžně dával. Takže to skončilo poměrně velkou ostudou. A ten nález má hodnotu nějakých 15 euro. Pokud by byl originálem, tak by měl hodnotu řádově asi 500 000 tu tržní, což je ten velký rozdíl. Takže i tohle vlastně produkuje ten nelegální trh a někdy to může být velmi prostě naivní a jednoduchý postup člověka, který se chce obohatit. Samozřejmě známci to poznají, protože těch replik se nedělá až tolik, nebo není tady tolik prodejců, výrobců těch kvalitních replik. Dostáváme se k tomu, já se jenom dívám na čas, abych vás netrápil příliš dlouho, dostáváme se k tomu, aby jsme si vysvětlili vlastně nějaký základní právní rámec toho počínání. Já jsem tady mluvil o tom, co je legální, co je nelegální, že existují archeologické nálezy. A to všechno vychází především ze zákona, který vznikl v dílnách poslanců a specialistů už v 80. letech. Kdybyste se mě zeptali, co je tam o detektorech kovů, tak bych vám tady promítl prázdný slide. Byla by tam bílé plátno, protože o detektorech kovů neříká vůbec nic. My se tady podíváme na to, co je z pohledu zákona archeologickým nálezem. Archeologickým nálezem, jak říká zákon, je věc, soubor věcí, která je dokladem nebo pozůstatkem života člověka. To je první důležitá součást. Archeologie se zabývá tím, co vyrobil a vytvořil člověk. To znamená, nejsou to přírodiny, nejsou to trilobiti, nejsou to kosti dinosaurů. Důležitou součástí toho, té definice je nějaké časové určení. V tomto případě časové určení je velmi volné. Je to od počátku činnosti člověka až do novověku. O tom, co je do novověku, panuje poměrně živá diskuze, především u těch nálezů té nejmladší, těch nejmladších nálezů, a k tomu se ještě dostanu, ale v podstatě, kdybychom to přehnali, tak
je to jakákoliv věc, kterou vyrobil člověk, časové učení nemáme, ale co je důležité, zachoval se zpravidla podzemí, což se dá trochu rozepsat tak, že je to věc, která byla opuštěna, která už té lidské společnosti nehraje žádnou další roli. A tady by se dal najít, jak koukám, jestli uvidím odpadkový koš. Odpadkový koš, kdybychom striktně vzali tento zákon, tak odpadkový koš je plný archeologických nálezů. Tak tomu samozřejmě není, ale ten zákon nevymezuje pevnou hranici. Dneska je ta hranice vlastně určena arbitrárně. Byla snaha to v zákoně změnit. Tím limitem mělo být 70 let. Důležitá je tam ta věc, že tedy to nejsou věci, které do dneška slouží k tomu svému původnímu účelu. To znamená, pokud někdo má 70 let staré auto, pokud jezdí 70 let stará tramvaj, tak to není archeologický nález. Ale pokud byste tu tramvaj někde odložili do stodoly nebo to auto a už by prostě ztratilo toho svého původního majitele, absolutně by se zapomnělo, že tam je, tak by se o tom dalo v tomto směru uvažovat. Ale většinou jsou to právě nálezy, které se objeví třeba pod zemí a tím nejspornějším momentem jsou právě pozůstatky vojenské techniky, především z druhé světové války. Tam samozřejmě to neplatí pro funkční zbraně, ale pro munici. To archeologii se nikdy nestane. Stejně jako ostatky především lidí, jejichž identitu známe. To znamená, jsou to osoby, které můžeme nějakým způsobem historicky určit. Tak, jak mohou archeologické nálezy vypadat? Můžeme si je představit takhle. Tuhle jsou třeba ty detektorové nálezy z toho výzkumu v Libici nad Cidlinou. Mohou vypadat i takhle. Těch je většina. To znamená, jsou to zlomky keramiky, mohou to být různě opracované kameny, kusy dřeva, zvířecí kosti. To, co v podstatě tvoří 99% archeologických nálezů a to, co asi běžného návštěvníka muzea až tak nebaví. Ale mohou to být i nálezy tohoto typu. Tohle to je postavení protiletecké obrany v předpolí dolu Bílina. Dneska už tam to místo není, protože ho ten důl pohltil a už se tam dneska těží hnědé uhlí, anebo je tam díra, to nevím. A vlastně i takovéhle místo stojí za to zkoumat. Stojí za to zkoumat, protože i když si řeknete, o tom máme spoustu písemných pramenů, máme spoustu informací, máme dokumentaci, jak se měly tyhle věci stavět, tak samozřejmě je velmi zajímavé vidět věci, které například porušují ty předpisy. Ne všechno děláme, člověk není až tak vždycky pečlivý, aby ty pravidla dodržoval. A v řadě detailů ten archeologický výzkum může přinést celé poznatky. Třeba o tom, kdo obsluhoval ty palposty. Ukázalo, že se tam prostě ve velkém třeba pil alkohol. A celou řadu dalších věcí, které by z těch úředních dokumentech běžně zmíněny nebyly. Samozřejmě tyhle nálezy jsou spojené i s jistou mírou rizika, jako je třeba tady ten pěkný dělostřelecký granát, u kterého stojí policejní pyrotechnik. Tady a spolupráce s pyrotechnikem byla nevyhnutelná. A teď se díváme do vstupní haly Římsko-germánského muzea v Kolíně nad Rýnem, kde je motor Messerschmittu a některé další součásti toho letadla, který patří ke standardním sbírkovým předmětům. Takže i toto mohou být a jsou archeologické nálezy. Kdo je právě ty nálezy hledat? Ten náš zákon říká, že jsou to v prvé řadě archeologické ústavy Akademie věd České republiky. A on tady je to v jednotném čísle, dneska jsou ty ústavy dva. A v odůvodněných případech může po dohodě s Akademií věd povolit Ministerstvo kultury provádění archeologických výzkumů vysokým školám, ale i třeba muzeím a nebo nějakým dalším organizacím. Hovoříme potom o tzv. Oprávněných organizacích. Dneska jich pracuje v České republice na 113. Většina z nich jsou různá krajská muzea, je tam asi 14-15 soukromoprávních subjektů, ale většinou jsou právě ta muzea, případně vysoké školy. Takže ti mohou provádět archeologické výzkumy, ti mohou vyhledávat nálezy. Samozřejmě ty oprávněné organizace nemají jenom právo hledat, ale musí plnit také celou řadu povinností. A ty souvisí s tím, že vlastně každý archeologický výzkum, ten, který je spojen s kopáním, s vyzvedáváním nálezů, je ve své podstatě destruktivní.
To znamená, že když jsem tady hovořil třeba o záchranných výzkumech na začátku, které probíhají na těch stavbách, tak ty výzkumy zachraňují ty movité artefakty a to, co zůstává v zemi a to, co přijde pryč při stavbě dálnice, při stavbě nějaké haly, obchodu a podobně, tak to se vlastně přetaví do podoby té dokumentace, do informací o způsobu uložení toho nálezu. A proto je potřeba vlastně tyhle ty informace evidovat, protože ty nálezy bez té informace, odkud pocházejí, mají minimální hodnotu a minimální smysl je uchovávat. Takže každá organizace má povinnost oznámit, kde začíná provádět archeologický výzkum a podat taky zprávu o jeho výsledcích, které se centrálně uchovávají právě v obou archeologických ústavech v Praze a Brně. Tam vzniká a je provozována poměrně rozsáhlá databáze, která je z velké části přístupná online, takže se i vy můžete podívat, jaké archeologické výzkumy probíhaly ve vašem nejbližším okolí. Tak, další povinností je ve vztahu k tomu, komu patří ten pozemek. Archeologie jako věda je jedna z mála věd, která velmi intenzivně zasahuje do vlastnických práv a nějakým způsobem je omezuje. Proto je povinností toho, kdo provádí ten výzkum, se před zahájením toho výzkumu dohodnout. Dohodnout se buď s vlastníkem, ale třeba i správcem nebo uživatelem té nemovitosti, kde to bude probíhat. Já to tady říkám hlavně proto, že toto všechno ti hledači nečiní. Neoznamují, že něco provádějí, nerespektují ta pravidla, která mají chránit vlastně tu hodnotu těch nálezů. A na druhé straně nerespektují často ani ta vlastnická práva těch majitelů a i tam páchají poměrně značné škody, především třeba v lesních porostech. Tak, komu archeologické nálezy patří? Teď se pomalu dostáváme k tomu, už je to protříděno. Archeologické nálezy jsou především vlastnictvím krajů. Mohou se stát i vlastnictvím státu nebo obce, ale to je jenom v případě, kdy se jedná o řádně vedené archeologické výzkumy a tam je to, vlastně se to odvíjí podle zřizovatele. Hovoří se tady o takzvaném děleném vlastnictví. Je to dost bizarní princip, protože vlastně pokud je organizace zřizovaná krajem, patří to kraji, pokud je zřizovaná státem, patří to státu, pokud je zřizovaná obcí, může to být nějaké městské muzeum, patří to obci. Takže by teoreticky mohla nastat situace, kdy na jedné parcele nebo na rozhraní parcel proběhne jeden výzkum krajské organizace a na polovině bude kostra. Od hlavy dolů, od hlavy ke pasu bude patřit kraji, od nohou, od pasu dolů nohy budou patřit třeba státu nebo někomu jinému. V praxi se to neděje, dokážou se ty subjekty velmi dobře domluvit, ale jenom na to upozorňuji, že se taková věc teoreticky může stát. Ty nálezy, o kterých já tady vlastně hlavně mluvím, to znamená ty detektorářské nálezy, jsou nálezy náhodné a ty jsou všechny vlastnictvím kraje. Takže kraj přichází, nebo jednotlivé kraje přichází o ten majetek. Což je taky problém při zajištění těch nálezů, protože pokud nevíme, z jakého kraje pocházejí, archeologické kultury překvapivě nerespektují správní rozdělení České republiky, tak je velmi obtížné zjistit vlastně, odkud ty nálezy pocházejí. A kdo je vlastně tím poškozený, kdo je tím okradený. Samozřejmě okradení jsme my všichni. Tady se dostáváme k tomu náhodnému nálezu. Náhodný nález je takový, který nebyl učiněn při archeologickém výzkumu a má být oznámen archeologickému ústavu nebo nejbližšímu muzeu. To je taková zvláštnost právě toho zákona z roku 87, kdy vlastně nikdo nepředpokládal jednak, že mohou vzniknout soukromá muzea, že mohou vzniknout muzea, která nejsou pod kontrolou státu a která se budou zabývat prezentací nějakého velmi specifického segmentu. A takže pokud by se dneska něco našlo na pokud by jsme šli kolem výkopu na Staroměstském náměstí a našel by se archeologický nález, tak Muzeum hlavního města Prahy by bylo až třetí v pořadí. Předtím by to bylo Muzeum čokolády a Muzeum sexu. Ani v jednom z těch muzeí by asi s nálezou keramiky středověké nadšení nebyly. To, co je důležité, že by tedy měl být nález ponechán beze změny, a že prohlédnete Muzeum čokolády, to je jedovatost z mojí strany,
kdy chci ukázat na zastaralost toho zákona a jeho zoufalou nedostatečnost. A důležité ovšem je, že ten nálezce má právo na odměnu. Na odměnu, kterou poskytne krajský úřad. A to do výše ceny materiálu, pokud se jedná o předměty z drahých kovů, anebo do výše 10% kulturní historické hodnoty. Ta se určuje na základě odborného posudku, je trochu vyšší než ta hodnota tržní a závisí to především na tom, jak jsou zachovány právě ty nálezové okolnosti. Můžu do toho teď skočit? Včera určitě. Jsme viděli v televizi zajímavý nález a tam řekli, že je historická hodnota nevyčíslitelná. Jakou dostane odměnu? Já myslím, že ten nález Jeseníku a je to ta zlatá, zlatý diadem z doby bronzové. Já jsem to viděl teda jenom v médiích, nic víc o tom nevím. Toto, s tím se bude muset popasovat buď archeologický ústav, a já doufám, že v Brně, anebo Národní muzeum, které podle vyhlášky určuje tu hodnotu. Jak se to dělá? Dělá se to tak, že se vlastně ten nález srovnává s hodnotou v místech, kde se ty nálezy mohou prodávat. V některých zemích se mohou prodávat archeologické nálezy. U nás to není běžný trh. Takže tady u těch unikátů je to samozřejmě velmi obtížné to určit, ale může to být určité vodítko, mohou být třeba pojistné hodnoty obdobných nálezů v jiných muzeích, protože takový nález prostě v Čechách nemáme, v České republice. A tady to bude velmi obtížné určit, ale trochu bych si říct, že to bude v řádech nebo v řádu přesahujícího 10 milionů korun. Jste tady narazil, mě to dneska vrtalo hlavou, kdyby to chtělo teda muzeum někam právě učit, že jo, za kolik by toho pojišťovna pojistila? To je další věc. To se pojišťuje různým způsobem. Pojišťuje se to jednak tak, aby bylo, když jsou to předměty, které jsou řekněme běžnější, tak tam se to pojišťuje tak, aby ve chvíli, kdy se ten předmět nějakým způsobem poškodí, tak aby, řekněme, určité si středověkou skleněnou číši a někdy ji rozbije. Už se nám to stalo. Tak potom ta pojistka by měla pokrýt náklady na restaurování toho předmětu. Když je to takhle významný jedinečný předmět, tak tam se vlastně určí nějaká částka, která je opravdu taková, jako by si to za to mohl někdo někdy koupit, ale prostě druhého Van Gogha už si taky nekoupíte. Je to obtížná věc, takže řekněme, že to jsou částky, které odpovídají nějakým tržním hodnotám, ale není to úplně jako snadná odpověď a nerad bych jakmile tam unikát, tak se to špatně. Já myslím, že určitě, protože bude-li vyplacena odměna, tak to bude vlastně veřejný dokument a bude možné si o to i požádat, třeba aby vám řekli, kolik ten znalecký posudek byl. Podle zákona 106 vám to musí krajský úřad říct. Takže ta kulturně historická hodnota v podstatě odpovídá tomu, jako kdybyste našli peněženku na zemi podle občanského zákoníku nebo peníze v bankomatu, tak pokud to odevzdáte, tak máte nárok právě na těch 10% podle občanského zákoníku. Tady je to velmi podobné. Jiná věc je, že tam ta vyhláška, která to ještě upravuje, tak například definuje, že ten člověk by měl mít nahrazeny třeba náklady spojené s podáním telegramu a telegrafu. Opět je to zákon, který je trochu starší. A teď se dostáváme k tomu, co se stane, když si to necháte, nebo když se dopustíte právě těch deliktů porušení zákona, ať už toho zákona z roku 87, ale i další. Takže to, že někdo provádí archeologický výzkum bez toho oprávnění, je přestupkem. Stejně jako třeba neoznámení stavební činnosti nebo výkopových prací na území s archeologickými nálezy. A tam se to hodnotí jako přestupek, pokud je to fyzická osoba, jako správní delikt, pokud je to právnická osoba. A může být udělena pokuta do výše 2, respektive u té právnické osoby 4 milionů korun. Za chvíli uvidíte, jaké pokuty se udělují. A můžu říct, že správní orgány nevyužívají té maximální výše. Pak jsou tam další přestupky, například poškození válečného hrobu. To nesouvisí jenom s hrobem samotným, i když máme třeba případ z východních Čech z minulého roku, kdy
jeden z celkem standardně fungujících spolupracovníků Muzea v Hradci Králové ze Šílel vykopal hrob z prusko-rakouské války, odebral tomu vojákovi veškeré kovové součásti jeho výbavy, pěkně se s tím vyfotil, pak ho zakopal a ještě napsal, to je dobře, že jsem to udělal, že teďka už ho nikdo neokrade. No, krajský úřad z toho má těžkou hlavu a už myslím, že nějakou pokutu vyměřil. Takže tady potom je to i záležitost poškození válečného hrobu a můžu říct, že ministerstvo obrany a především veteráni, váleční veteráni, jsou na tohle velmi, velmi citliví. A prosím vás, válečného veterána si není třeba představit jako člověka, který přežil druhou světovou válku, ale máme i válečné veterány z Afghánistánu a z Mali. A ti s tím mají tendenci tyhle věci vysvětlovat poněkud ráznějším způsobem. U nás není trestným činem samotné hledání nálezu, není trestným činem rabování archeologických lokalit, jako třeba na Slovensku, ale i tak se může ten člověk, který vyhledává nálezy v rozporu se zákonem, dopustit trestného činu. Je to zatajení věci. To je právě to, o čem jsem mluvil, když najdete ty peníze v tom bankomatu a necháte si je, tak se dopustíte trestného činu. A tam je horní sazba při těch nejvážnějších prohřešcích až 8 let vězení. Což by se perfektně pasovalo třeba na ten diadem nalezený na té severní Moravě, protože tam to určitě přesáhne tu nejvyšší hranici a ta škoda bude mimořádně vysoká. Takže můžu říct, že některé nálezy té velmi vysoké hodnoty, v podstatě ty nálezy, když to třeba učinili nelegálně a třeba na tím dlouho rozvažují, tak si uvědomí, že prostě ta trestní sazba je tak vysoká, že je lepší to odevzdat, než s tím mít problémy, kdyby se na to přišlo. Máme několik hezkých příkladů, ale já to tady nebudu jmenovat dneska skválně proto, aby ten poctivý nálezce mohl zůstat tím poctivým nálezcem, jakkoliv nad tím několik měsíců přemýšlel, jestli bude poctivým nálezcem. Samozřejmě ve chvíli, kdy ten nález neodborně ošetříte na brusce, tou kyselinou, kokakolou nebo čímkoliv jiným, tak se můžete dopustit taky poškození cizí věci, protože je to tím majetkem kraje. Takže i tam může vzniknout trestný čin. Zajímavé je, že u toho zatajení věci tady nejpřísnější vlastně případ byl, kdy byla způsobena škoda 1 000 000 Kč a stejně nikdo do vězení nešel. Skončilo to peněžitým trestem, veřejně prospěšnými pracemi a nějakým příspěvkem na účet obětí trestných činů. A to je právě ten tolerantní postoj veřejnosti, který dosahuje i k těm soudním orgánům, které to vlastně nechápou jako příliš nebezpečnou činnost. Ten problém je v tom, že většina těch archeologických nálezů nemá ty milionové hodnoty. Jsou to hodnoty 100 korunové, 1000 korunové, ale ten problém je, že se to odehrává v řádech desítek až stovek tisíc kusů, které nám mizí. Takže ve finále ty škody jsou ohromné, ale netýkají se jednoho jedince. Rozprostírá se to do velmi široké skupiny lidí. A zneužití vlastnictví, to je velmi specifický paragraf. Pokud byste byli vlastníky pozemku, kde se nachází archeologická lokalita, tak ani na vlastním nemůžete jít hledat, jakkoliv jsem tohle argument taky slyšel, protože tam je trestný čin zneužívání vlastnictví, který vlastně chrání něco, který chrání před jednáním člověka, který je třeba na území právě archeologické nebo přírodní památky a porušuje tu ochranu. Takže kdybyste si chtěli v národním parku, ačkoliv vám ten pozemek patří třeba udělat golfové hřiště, tak to je typický zneužívání vlastnictví. Dokonce je to jediný případ v archeologii, kdy byl člověk už dvakrát odsouzen za poškozování archeologické památky. Více a cíleně ničil na vlastním pozemku. Jednou ho to stalo 5 měsíců života a teďka si koupí další podmínku, protože se mu to nedalo vysvětlit. Tak, když se podíváme na ty tresty skutečné, tam to byly výjimky. Takže tady máte přehled případů, jak vysoké pokuty byly uděleny. Tady vlastně je důležité, co se dá v terénu s detektorářem udělat. Takže oznámit ten přestupek, policie ho zadokumentuje, předá ho krajskému úřadu a krajský úřad udělí pokutu. Případně ten policista už může rovnou zabavit ten detektor jako důkaz k tomu přestupkovému řízení. A
Vidíte, že ty pokuty se pohybují, maximální pokuta je 20 000 korun, ale jsou tam i pokuty 4000, 5000, jednou je to 500. Samozřejmě pro padnutí detektoru, ten detektor, pokud je kvalitní, tak dneska může stát hodně 30-40 000 korun. Ale prodávaly se i velmi levné a velmi kvalitní detektory. Jeden čas je nabízel jeden velký řetězec v rámci své letákové akce. Ke cti toho řetězce je nutno říct, že ten produkt stáhnu z trhu po tom, co se dověděl, že by mohl své zákazníky uvést do nějaké problematické situace. No, tady je otázka, to, co tady mám, ty přestupky se v podstatě mohou řídit, nebo je to jedna z cest, jak to upravit. Tak jako byly upraveny třeba, bylo upraveno provozování dronů, které lidi používají pro své hobby činnosti, zatím u archeologie tohle nenastalo. A my musíme hledat nějaká jiná řešení, k tomu já se chci vlastně teďka dostat. Jak se ten problém, který je velmi zapeklitý a je týká se ohromného množství lidí, jak ho řešit. Takovým zvláštním případem je Velká Británie, respektive Anglie, protože pro Skotsko platí, je to pro Anglii a Wales, pro Skotsko platí trochu jiná pravidla. A je to portál, kam v Anglii je možné volně s tím detektorem chodit a Britské muzeum provozuje portál, kam je možné ty nálezy oznámit. A ty nálezy se tam systematicky oznámil od roku 1998, je tam už na 1,5 milionu nálezů a vlastně dneska už je to tak bohatá báze, že na základě těchto nálezů, těchto databáze vznikají studentské práce, vznikají disertační práce, je to součást prostě vědeckých publikací a ta báze je natolik silná, že poskytuje úžasné informace o krajině, o vývoji Británie, respektive Anglie, Walesu v pravěku a ve středověku. Tady ty nálezy jsou obchodovatelné, to znamená, že jsou dokumentované a posléze v Británii se s těmi nálezy může zcela volně obchodovat, až s výjimkou toho, co zákon považuje za poklad, takzvaný Treasure Act, který se používá a tam má předkupní právo koruna, tedy královská koruna. Podobné portály známe například z Dánska, z Belgie, respektive jenom z Flander, ale taky z Finska anebo z Holandska. A tahle cesta se zdá být vlastně jedním z východisek z toho problému, který nepodchycuje rozhodně všechny ty hledače a všechny ty nálezy. A podobnou cestou se vydala česká archeologie s webovou aplikací, kterou spouštěla v roce 2021 na 1. dubna. A vlastně vznikl takový portál, který má propojit a svým způsobem formalizovat tu spolupráci, která už funguje, případně umožnit navázání spolupráce nové mezi těmi hledači, kteří chtějí chodit relativně volně, ale zároveň jsou ochotní plnit nějaká pravidla. A zároveň tedy to spropojuje do těch muzeí, do těch oprávněných organizací. Takže všechno se musí dít v režimu toho archeologického výzkumu. Je to webová aplikace, která se dá prostě normálně přes stránku spustit v mobilním telefonu, ale není to tak, že kdokoliv vyrazí na pole a řekne si, já se tam přihlásím a půjdu hledat a pak to oznámím. To bohužel ty naše zákony neumožňují, takže je to ta první cesta, a občas dostávám ty dotazy, koupil jsem si detektor, co mám dělat, abych neplatil pokutu, aby mě nezavřeli. Pokud ten člověk se ptá předtím, než ten detektor koupil, tak je ideálně, raději mu nekupujte si ho a věnujte se něčemu jinému. A když už ho máte, tak první cesta by měla být do nejbližšího muzea, tam se seznámit s místním archeologem a domluvit se, na základě jakých pravidel by mohla ta spolupráce fungovat. Potíž je, že archeologů je málo, prodaných detektorů je hodně, takže to chvilku ještě bude trvat. A potom vlastně lze tuto aplikaci využít i při tom hledání v terénu. Já se jenom zeptám, ale rozdíl od té anglické je v tom, že v Anglii, jestli jsem to pochopila, si nález nechává, když ho zaviduje, ale u nás ho musím odevzat. To je jeden z těch rozdílů. Ale ten hlavní je v tom, že vlastně v Anglii, pokud se domluvíte s majitelem pozemku, tak tam můžete prostě svobodně na tom poli chodit, zatímco tady
i když se domluvíte s majitelem pozemku, tak vám chybí ta druhá část a to je to oprávnění, které vám by mělo vydat třeba to ministerstvo kultury, ale vy jako fyzická osoba na ně nedosáhnete, protože je to velmi složité se k němu dostat, musíte splnit spoustu podmínek, vzdělání, praxi v oboru a tak dál. To znamená, že jediná možnost u nás je, že se to odehraje v režimu archeologického výzkumu, to znamená, že ten výzkum po té formální stránce provádí to muzeum a vlastně dává pokyny tomu hledači, jak se má chovat a zároveň nese odpovědnost za to, co ten hledač na tom poli dělá. To znamená, že se musí zodpovídat tomu vlastníkovi, ale musí se zodpovídat i tomu, kdo spravuje ta data a zároveň musí řešit i náklady, které jsou spojeny s přebíráním těch nálezů, jejich konzervací a dalšími věcmi, které na ty archeology ve Velké Británii nedopadají. Takže tady těch rozdílů je poměrně hodně. Na první pohled to vypadá skoro stejně jako ten Portable Antiquity Scheme, ale tady to má bohužel spoustu dalších omezení. Takže pro mnoho lidí se to jeví jako relativně svazující činnost a ne každý se do toho chce pustit, což já chápu. Určitě by tady bylo na místě se bavit o tom, jestli by mělo smysl třeba ty naše pravidla a naše zákony nějakým způsobem upravit. Ty příklady bychom tady měli z jiných zemí. Já nejradši mám příklad Estonska, dost často ho uvádím, kde vlastně to funguje tak, že ten hledač projde jakýmsi základním školením, které odpovídá přibližně v rozsahu řidičskému průkazu skupiny B na osobní auto. A potom už může chodit pro zkoušení a splnění těch podmínek samostatně a po 2 až 5 letech si ten průkaz nějakým způsobem obnovuje. Kdy se kontroluje, jestli plní ty věci, které má a tak dál. Estonci to spustili v roce 2012 a v podstatě s tím mají především pozitivní zkušenosti. Ovšem ani v tom Estonsku, ale ani v té Británii to nevyřeší problém těch rabovačů archeologických lokalit, těch skutečných zločinců. Ty jedou po vlastní linii, těch se to nedotkne. Ale samozřejmě i spousty těch ignorantů, kteří to prostě dodržovat nechtějí. Takže i ten pás není univerzální řešení a nepokryje všechno. Jednak prostě je tady málo archeologů, takže i ty archeologové už musí odmítat. A já znám spoustu nadšenců, kteří to dělají ve svém volném čase, protože když může detektorář chodit, tak archeolog by měl mít volno, možná třeba o víkendu. Takže ti archeologové okrádají svoje rodiny, nebo je dokonce tahají na ty výzkumy a ono to ty děti baví taky jenom v určitých chvílech. A otázka je, dětská práce v tomto směru povolená a správná. Tak a to, kde by se to nemělo dít, a to je jedním z těch pravidel evropských, kde v podstatě je zakázaná zóna, tak jsou to zapsané památky. To platí v podstatě po celé Evropě. Na zapsané památky na archeologické lokality obecně by se chodit nemělo. Tam už by měl být přítomný ten archeolog a měl by to řídit prostě opravdu velmi nakrátko, měl by tam fyzicky být a hlídat, co se tam děje. Tak, co se děje v tom terénu, když ten hledač tedy spolupracuje a dělá všechno tak, jak má. Takže každý ten výzkum je na začátku registrovaný a má svůj nějaký základní popis, co se děje. Může to být na celý okres, nebo to může být na 2 pole za domem, to záleží, jak se domluví. S tím spolupracovníkem by se měla uzavřít nějaká dohoda. Ten spolupracovník musí respektovat instrukce. Na Jižní Moravě to teďka třeba doplňují tím, že mají SMS-kový systém, kdy ten člověk odesílá SMS-ku se zprávou, teď začíná na tomto poli hledat, teď tady končíme. Takže se přesně ví, co tam dělá a kdy tam je. Ale to je hrozně důležité pro tu policii, protože jak je tady vlastně velikánská, nepokrytá skupina lidí, u nich se dovíte různé věci a tak nějak oni lavírují v tom systému a oni to vlastně vyhovuje, ale ta nepopsaná pravidla, tak je to pro tu policii velmi těžké odlišit ty, kteří fungují v rámci pravidel a ti, co ta pravidla nechtějí respektovat. Příklad osobní ze života, setkal jsem se s člověkem na poli, zastavím auto, jdu se na to pole zeptat, co tam dělá a on mi říká, já to mám dovolený a od koho to máte dovolený? Od jednoho pána z archeologického ústavu, říkal, jak se pán jmenuje? No, pan Mařík mi to povolil. Tak jsem mu dal vizitku a domluvili jsme si, že z toho pole půjde velmi rychle pryč.
A když už jsem tady zmínil, kolega Komorovci, ten to na Jižní Moravě zažívá celkem pravidelně a on říká, že už radši ani nestaví u těch lidí, protože se to stává velmi často. Takže ty výmluvy jsou různé a v podstatě jde o to, aby tenhle ten systém odlišil zrno od plev. Případně mnohem víc lidí přihrál do té části toho zrna a o ty plevy, ať se stará policie a krajské úřady. Tak. Když někdo nefunguje tak, jak má, tam ten spolupracovník je registrován, má tam nějakou roli badatel, to není až tak asi důležité. Ale důležité je, že když někdo tedy nefunguje, nerespektuje to, co má, tak je možné tu spolupráci deaktivovat a ho z toho systému vlastně mizí. No a co se s těmi nálezy děje na konci? Důležité je, že každý ten nález musí být předán do muzea, ten archeolog zkontroluje ten zápis a každý ten nález je viditelný v databázi, kterou provozuje archeologický ústav, nebo oba archeologické ústavy. A vlastně tam může se každý podívat, co se našlo. Samozřejmě teďka se vyděsíte, že dáváme návod, tam jděte a hledejte. Ne úplně. Ty výzkumy, které jsou už ukončené, tam ty body najdete, těch je relativně málo. A na ty lokality je potřeba se opakovaně vracet, takže třeba po delší dobu je tam vlastně viditelný jenom okres, kde se to našlo. A nejsou tam ty přesné souřadnice. Ty přesné souřadnice zůstávají v tomhle směru v utajení, protože to ty lokality chrání. Na druhou stranu je to i motivace pro ty hledače, aby mohli říct, podívejte se, tohle krásnou věc jsem našel a tady to můžete vidět na nějaké oficiální databázi. Protože ne vždycky ten nález lze po přinesení do muzea vystavit, často konzervace trvá dlouho a ne vždycky, když ty nálezy jsou třeba zajímavé, se mohou okamžitě vložit do té části prezentační v tom muzeu, takže končí depozitáři. To ostatně vede k tomu, že někdy se mezi hledači jsou rozšířené takové pověry a jedna z nich, že archeologové ty sbírky vykrádají. A jeden z těch hezkých argumentů je, no oni to prostě dělat musí, protože víme, jaký mají platy. A není to jediný, ono samozřejmě těch kliše, oni fungují na obě dvě strany, ale tohle je poměrně častý a můžu vám říct, že se v tomhle oboru pohybuji přes 20 let, přes 10 let se zabývám tou památkovou péčí a ani za těch 10 let nebyl jiný případ, kdyby se něco takového šetřilo ve vztahu k archeologovi, profesnímu archeologovi, že by kradl a prodával nálezy. Tak, tady je, co proto dělá archeologický ústav, to celkem může zajímat toho, kdo by se do toho chtěl pustit, protože na těch stránkách, které tady jsou, tak tam se najdou manuály, jak by se mělo pracovat s tím hledačem, co by měl ten hledač dodržovat, jak by mělo vypadat pro školení, jak by měla vypadat dokumentace. A k tomu patří i spolupráce s policií České republiky, kde provádíme školení policistů na různých úrovních, ale samozřejmě zase pro tu policii to není ten hlavní úkol a je to pořád záležitost spíše okrajová. Tady jenom vidět, kolik nálezů se v té databázi objevilo k dnešnímu datu. Je to samozřejmě na úplném počátku, jelikož je to dobrovolná aktivita, tak to běží relativně pomalu. Ale i tak, v dnešní době už můžete vidět, já jsem se díval ráno, to jsem už nestihl upravit, tak je tam těch nálezů viditelných přes tisícovku a další cca 500 čeká na to zveřejnění po nějaké formální kontrole a potom budou zpřístupněny v tom digitálním archivu archeologické mapy. Tady vidíte, v jakých oblastech jsou aktivní ty hledači. Je to okolí Prahy, východní část středních Čech, nebo aktivní hledači, kteří jsou zapojeni do toho systému. Vysočina, pak je tam velmi intenzivně zastoupena právě ta Jižní Morava, kde se tomu intenzivně věnují a velmi dobře to podporuje i Jihomoravský kraj. Ale to, co je tady pěkně vidět, těch žádostí o tu spolupráci, těch hledačů je tam dneska evidovaných přes 300, ale skoro polovina těch hledačů, ta spolupráce byla odmítnuta. Byla odmítnuta jen, protože se tam hlásili lidé, které nikdo neznal do té doby. A najednou chtěli rychle získat nějaké oprávnění, aby mohli chodit po polích celá beztrestně, ale taky prostě ta pracoviště prostě řekla, my už nemáme kapacitu, už se vám nemůžeme věnovat. A tam to naráží na velké překážky. No a tohle to už je slide úplně nakonec. Slide, který v podstatě říká, že
ty úkoly jsou jedna před archeologie, ale také před zákonodárci, případně před výkonnými orgány, protože se budeme muset, vzhledem k tomu počtu těch nálezů, vzhledem k tomu nenáročnosti, velmi dobře rozhodovat o to, nad tím, co máme chránit. A je to prostě i důležité předtím, než třeba se pustíme do nějaké nové zákonné úpravy. Proč nás ty nálezy zajímají? Jaký mají význam? Jaký mají hodnotu? Jaká je hodnota? Musíme vyřešit problém, jaká je hodnota a smysl těch nálezů bez nálezových okolností v těch soukromých pseudozbírkách. Kde je nějaká etická hranice, kde můžeme ten systém uvolnit do té míry, že těm hledačům dovolíme chodit třeba s menší kontrolou, ale budeme mít pokrytou větší skupinu lidí. A vůbec si je říct, na základě čeho to provádíme. A tady pro nás takové vodítko je Evropská archeologická rada, která se k tomuhle tomu opakovaně vyjadřovala a vlastně dává tady i nějaká pravidla, jak se chovat. To znamená, že jenom jsme měli vědět, proč to děláme, potom by k tomu měla existovat nějaká infrastruktura, to jsem vám ukazoval právě na tom systému českém, toho českého pasu. A potom to, co je důležité, vlastně akceptovat názory v té veřejnosti, akceptovat lidi, kteří se nachází mimo ten obor, mimo tu profesní komunitu a nebrat ty hledače čistě jako škodnou. Když mluvím o těch hranicích té etické spolupráce, těch etických hranicích spolupráce, tak tady mám jeden příklad letadla vykopaného minulé léto na severní Moravě. Mně si to vzpomnělo několik chlapíků z jedné vesnice, protože viděli, že jim tam spadlo letadlo za druhé světové války. Takže našli letadlo, našli v té úžasné hloubce téměř perfektně zachovaný motor ruského, tehdy sovětského šturmovitu. A našli i nešťastného pilota, kterého tedy tímhle způsobem prezentovali do médií. Takže to si myslím, že už je právě za tou hranou, ale můžeme se o tom bavit, kde ta hranice je. A že vím, že většina těch prezentací o detektorech kůvů a detektorářích je vysloveně diskuzní, tak vám teď děkuju za pozornost a těším se na vaše nejenom otázky, ale prostě názory, pohledy, připomínky, alebo třeba i výhrady k tomu, co jsem tady povídal, a děkuju vám, že jste se mnou skoro hodinu a čtvrt vydrželi.